Takže ahoj, dneska vám ukážu, jak si z papíru vyrobit takovéhle hvězdičky. Je to velmi jednoduché, potřebujete jenom proužek papíru a začneme jakoby, že na něm udělám takhle uzel a utáhnu to, aby to byl jako pětiúhelník. Tady ten čouhající konec přehnu dovnitř a teď to, co mi zbývá, začnu takhle přehýbat přes prostě ty hrany. Takhle pořádně to zarovnám. Teď mi tady čouhá blbej kousek, takže si vezmu nůžky a odstříhnu ho. Teď už to je dobrý. A teď to čouhající zasunu takhle dovnitř té hvězdičky. Takhle. Tak a teď už to jenom prstama vytvaruju do hvězdičky. Tak. Nesmí se to z druhé strany jakoby prohnout. No a to je všechno. Děkuji za shlédnutí.